Už od 1. dubna můžeme přezouvat auta na letní pneumatiky. Možná také, že už přemýšlíte o koupi nových. Tak podle odborníků je pro Čechy stále nejdůležitějším hlediskem cena. Ovšem, my jsme zjišťovali, na co se při pořizování nových pneumatik rozhodně vyplatí dát pozor. Minimální hloubka vzorku u letních pneumatik, abyste ještě prošli policejní kontrolou, je 1,6 mm. Odborníci ale doporučují jejich výměnu mnohem dřív. V momentě, kdy máme mělkou vodící drážku nebo mělké vodící drážky, tak nám hrozí, že ta pneumatika bude odvádět málo vody a to vozidlo dostane aquaplaning. Po jaký době uvažujete o tom, že byste vyměnil letní pneumatiky za nový? Asi po 1-2 roku, záleží od opotřebování. No podle toho, jak jsou světě, ano. No, že jsou málo hluboký designový dráhy. Aby usnadnili řidičům rozhodování, začali výrobci pneumatiky vybavovat podobnými štítky, jako mají pračky nebo ledničky. Jen význam mají jiný. Uvádí, jak je pneumatika hlučná, jaký má valivý odpor a jakou má přilnavost. V momentě, kdy budu brzdit a ta pneumatika prostě bude mít špatnou přilnavost, tak samozřejmě brzná dráha se prodlouží a tím pádem se celé vozidlo stává nebezpečné. Valivý odpor má samozřejmě přímo vliv na spotřebu vozidla. Pokud přemýšlíte o výměně letních pneumatik za nové a nejste si jisti, které jsou kvalitní, tak německý autoklub ADAC otestoval 20 letních gum jako ve škole. Výsledky najdete na našem webu www.cnnprima.cz. Karel Rychlý, CNN Prima News.